Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Omlouvám se za malinko další odmlku, nicméně, když jsem stovkoval tenhle stroj a když jsem na něm tryhardil tyto statistiky, které na něm mám, které právě vidíte na obrázku, tak jsem za té hry tak neskutečně přehrál, že absolutně teďka nemám chuť tuto hru hrát a tím pádem ani dělat videa ani nic jiného. Já doufám, že se to s příchodem čínský heaven změní. Čínský heaven by měl přijít do dvou dnů, tak by to mělo být v pořádku, takže potom zase můžete čekat recenze, videa a všechno. Každopádně bych vám chtěl prezentovat bitvu právě s tímto devítkovým francouzským metkovým bístem která byla jedna ze čtyř v posledních, než se mi na tomto stroji povedlo dát 3000 plus průměrný damage. Do no to čtyři bitvy, kde jsem měl za tyto čtyři bitvy průměrný damage 5421. Jsem si to počítal, byla to brutální seance. A rád bych se vám podělil o nejlepší bitvu právě z této seance. Možná ještě udělám replay trio s těma zbývajícíma třema bitvama. Takže se vrhneme rovnou na samotný replay. Tak, nacházíme se teda na mapě uh, Rockfield a uh, na té, na té, dá se říct, severní bázi. No a mám úplně krásný matchmaking. Tento stroj, jak jsem již zmiňoval v retenzi, je strašně super, uh, pokud bojujete proti nižším nebo stejným týrům. Proti desítkám už to není úplně ono, ale přesně tento matchmaking je, to je naprosto exemplární mapa, bitva a matchmaking, jak lze tento stroj využít. Měl no, jsem si klasicky na metkovou pozici a díky deseti stupňům deprese a velmi zajímavému pancíři na věži, právě tady nyní budu schopen operovat na této pozici a je to velmi silná pozice. Rána do wafle, nyní jste viděli krásnou ránu do M103, to dělo opravdu trefuje někdy nesmysly, trfil jsem M103 tu kopulku na střeše. Nyní tamhle vzadu byla IS-3, hrál si na TD, dal jsem jí ránu, teďka jsem jí tam poslal ještě jednu na blinda. No a budu tady střílet dál, IS-5, v podstatě jsem využil adrenalin kompletně celý, jsem ho vystřílel, což je vždycky super. Uh, další rána do IS-3, bohužel nyní jsem otočil věž a ta M103, které jsem tam dal na začátku ránu, mi jednu vrátila do boku věže. Takže jsem hnedka ztratil nějaký první HP, nicméně to ničemu nějak nevadilo. Bohužel tady mě trfila znova a říkal jsem si, že tady na této pozici už nejsem tak bezpečný, protože mě tam prostě bude brát. Um, tady Waffle vystřelila, nadle, uh, její rána mi nadletila, takže já jsem jí dal další ránu. STA jednička, papírák na věž, nemá v absolutně žádnou šanci. Ten stroj má 150 mm na věži pod zajímavým úhlama, tím pádem. Opravdu jste schopni někdy něco podrážet a někdy jste schopni podrážet i opravdu dobrý ptákoviny, jako například Hashidet Star, dodělá, jako se to povedlo mě ale to je spíše náhodou. Nicméně osmičky a devítky tak to je docela spolehlivá cínka na, na tu věž. Ne, že ne. M103 to rašla. Otočila věž, využil jsem příležitosti a rovnou jsem jí tam flusnul jednu ráno. No a nyní tady čekám. E, vidíte, teďka mi třeba cinkla, ta je 5 do věže, není problém. Dal jsem ráno M103 do boku věže, no a nyní se přesunu, protože chci ještě nějaký damage. Vidíte, že, že to je teprve 0-1, prohráváme a já už mám opravdu hodně damage nastříleno. Uh, nevýhoda je, že už mají hodně tanků na málo HP, ale protože jsem si až do této fáze v podstatě držel životy, tak nyní tady můžu s tou IS5 tradeovat uh, její ránu třeba za tři moje, což je pro mě výhodný. Zabijím si ji, si svůj první kill, no a nyní tady budu farmit to STAčko, nechám se hodně trefit, protože si to pořád ještě můžu dovolit. Uh, vracím to, a jelikož to STAčko tam stálo moc dlouho, tak ho náš tým zabil. No a vidíte, jak se to během v podstatě 30 sekund se to skoro naprosto otočilo z 0 -1. to je 5-2 pro nás. No a zbývá tady něco málo posledního damage, zbývají tady, zbývá tady T-34 trojka a zbývá tady 9, 9 VT. VTčko. Čekal jsem tady možná trošku zbytečně na tu ránu do 34 dvojky, ale co teda dělat, proto tady radši tu ránu využiju do té wafle. Zkoušel jsem hečko, dal jsem tím hečkem naprosto brutální podprůměr, 263, to je vážně strašně málo tím hečkem. Pořád jsem hledal, hledal ránu na 34 3, 2. Našel jsem jí, Waffle to tady zakrtkoval, že v tento okamžik jsem věděl, že už můžu jet a že už si můžu ukrást damage. Bohužel tu devítkou Waffle vyždrala naše devítková Waffle, tak jsem tady ještě ukradl jednu ránu do 34 dvojky a byl to konec bitvy. Damageově to byla nejlepší bitva, která se mi s tímto strojem povedla. 5000 necelých 900 damage, m High spojenec a uh, taková ta medaile, nevím jaká to je... Bez, prémivě, bez prémiového účtu 1490 base 1 kill a ten damage je opravdu velmi slušný. Byla to nejlepší bitva za 143 bitev, který jsem s tím dostrem zahrál. V podstatě já jsem ten stroj ostovkoval, měl jsem tam při 100 bitvách 2882 damage. Řekl jsem si, že tam ty 3000 prostě dám. Tak tady vidíte mimochodné nekrásnou efektivitu střelby 20-19-19. Tak jsem si prostě řekl, že na tom stroji ty 3000 dám a za 43 bitte po ostovkování se mi podařilo na tomto stroji dát 3002 damage, což je můj rekord, můj damage rekord, nebo můj rekord v průměrném damage na týru 9. Teď ho dotahuje devítkový Conqueror, kde mám 2950 a tam to taky dám, doufám, že to tam dám. Každopádně to to byl, tento stroj byl jeden z, byl hlavní důvod, proč jsem teďka nevydával, protože prostě jsem se přehrál, ta hra mě teďka nebaví, doufám a vím, že se to s tou čínou změní. Tak jo, já vám zkrát děkuji, že jste sledli toto video, pokud vás zajímá můj názor na tento stroj, rozhodně se můžete podívat na recenzi s tímto tankem, nebo na recenzi na tento tank, anebo na replay trio právě s tímto strojem, kde, kde ukazuju tři bitvy, jak se s tímto strojem dá hrát a další replay trio by ještě mohlo teoreticky vít. Tak jo, ještě jednou moc děkuji za sledování. Já jsem Xero. Mějte se moc a moc hezky a ahoj.